dneska se tady zdovím Čau. a zrazím. Zvenu se, vole. Jo, čau, Zvedu. čau lidi, čau. Čau, takže... No a dneska to bude ze hry Bad Wars, jsme teda na arence a už si nevím, jak se jmenuje, ale taky mi to uprdele, to je dobrý. Přesně tak, takže... Jdi se do prostředka, prosím. Všichni jsme tady... My tři se tady známe a ten Pavel, to je nějaký úplně random rusák. Takže hashtag... To je random týpek z Německa. Takže hashtag random rusák, že jo? Ne, hashtag random týpek z Německa. A my se tady budeme stavit rychle, protože to úplně velký a máme se tady bojíme, mám 60 fps, to mi úplně stačí, chtěl bych 100, ale to je jedno. Takže vezmeme si tady nějaké ty bloky a děkujeme za komentář Jirkovo bratrancovi, že Jirko? Jo, zdravím ho. Všichni zdravíme. Ty kokotko. Tak. Takže jinak máme všichni úplně kvalitní mikrák, jak jste si všimli. Jeho bratranec nám tam psal, ať jdeme na TSK, ale my jsme takový hrozný hranti, že prostě na TSK nepůjdeme, ale půjdeme až příště. TSK je pro malý děcka, Skype je vážně pecka, Skype ten mám rád. No, neděj tady trapáka. Ale já jsem Míša... Přijebaný! Bacha, on přijebaný. A Pardon. Jak se jmenuje ten debil, co se hraje? Lukáš. Nějaký... Jak Lukáš se- CZSK. Jak se jmenuje? Jaký Lukášek? Jo, Pavel. Jaký Lukášek, co má v prdeli hrášek? Nebuď prostý, my jsme slušní kluci. Hodí se, on slušný kluk, já jsem si prostě Ne. já jsem si prostě jak dlaždič. Idiot. Jsi radím, aby se starou postavil. Nějak já jsem si chtěl stáhnout texturpek, ale tyhle dva hranti už chtěl točit, takže jsem byl mega proti. Koupíš, vole, ode mě. Zlatý. Tak, mám na dva ludsky blocky, ale já si ludsky blocky nevezmu. Já jsem si, že to je ten. Protože já si vezmu tady brněníčko. Obrnění. Obrnění si vezmu. Jim je taky brní nohy, ale tak to je jedný. Nemám materiálos na itemos, to, což vůbec nevadí. Vaším zpátky mám na luk. Já taky mám na luk. Krejte mě huší. Takže Já jsem tyhle- spadnul, já jsem kokot. Jo? Ne, nežiju. Hej, co to postel? Kde je postel vůbec? Postel je v prdeli. Já si tak myslím, že to tam bude. Ví, Martě, tam ty loupce. Ne, už nebudeme prostě, já vím, že mě Fam, ty buze- je 12, ale tak to je... Fám ty buzerante, tak se o to postarej ty. Nebudu komentovat lidi, fakt dnes. Pistol. Hej, hoši, já jsem Ty skvělá. já neznáš, když hraju s nějakýma A s idiotama. nějakýma kidama je to ještě horší. Jo, my jsme tady špičkydové a budeme nadávat kidovů, protože jsme kidové jak prase. Kdo nám říká, že jsme kidové, má pravdu, děkujeme. Děkujeme za vaše komentáře. Hashtag kid. Hashtag buzeran, co mi tady zastavil. Hashtag Jirka to byl. Hashtag Jirka. Ještě tlustej. Hashtag Kokodova. Ale nebudeme tady rád radši, ať nám tohle Ať nám to nehejtí lidičky. to budou tě hejtit tak a to je jedno. Ne, to není. Takže tady vidím To raz, není normální. to není normální. Jinak jsme chtěli točit ještě s naším velmi silným kamarádem Lazy Townem, ale Lazy Town jak Ale si... Lazy tam zbourali, takže tu není. Jo, Lazy Town je jaksi na chatě, takže... Ne, Lazy tam zbourali, to město zbourali, že to ono už existuje. Jdeme to Jo, tam... protože ono bylo moc šuminské. Jak vidíte, já mám trochu lag, já to moc nevadí. No taky trošku lagiáš, ale tak to je jedno. I don't have lagiáž, I have 2000 I don't FPS. have lagiáš, I have vyrážka od mojí záda. Počkej, má kilauru, hoši, tak to. Já mám trochu lagy. Mám trošku, mám trošku A nevím vyrážku. proč mám lagy. Mám trošku vyrážku na zále. Hacker, ty jsi hacker, já nejsem hacker. Co mi nadáváš? Přijebaný. Já jsem taky hecker, já už volám policajty 157. Takže on mě zabil, jdem do rytě, nemá cenu to hrát, mám nějaký lagy jak pič. No a za to ti mi nemůžem. Máš No, ne. Ten pufík, To je Putin 11. to, co dělá, on je nějaký to fetuje. Ale já ještě žiju, víte, protože já jsem zkušený hráč Bad Warsu, já je hraju už 3 roky v kuse a ještě jsem se nezastavil. Žádno pane do vahu. Kurňa, já jsem Jedoši. Ano, já si myslím, že tady pan Jirka je
Znám. Papu. Baka, jdek na modrej, znič tam postel. Jupí. Hm? Mhm. Co tam chceš v rohu? Já večeřím. Já mu napíšu, ať není drzý, jo. On není drzý, on je upřímný, to vždycky říkám taťku, já nejsem drzý, já jsem upřímný. Já vím. Třeba to, že Jinak můj taťka je hrozně známý, už se mnou točil videjko. Říkal mi, jdi se umýt, ale tak já jsem se mít nešel, no jsem rebel. Jo, prej. Když se mejt. Nejdu. To řek. Ty jde malej. Děcko říká. Choď na piče, more. Říká, Je. hej ty děcko, podstatě. Dones mrkev, a děcko říká, hej ty, choď na pičku. Co říkáš spojený obočí? Já nejsem. Hej, moredík, ale já jsem jsem bílý. More digl, já jsem bílej. Co nám řekne spojený obače? Spojený oboci nám řekne, zde všichni jsme totálně kokoti. A neumíme to natáčet videa. Hm. Protože nejsme zkušený hráci jako Maximálně ty nemůžu natáčet videa, já jsem hele, jako já jsem tady novej, tak mi nehubuj. Jo, tamto moje videjko první mělo 61 zhlédnutí a 32 000 dislikeů a 1 like. To je dobře. To je to, prostě jsem boreček, no. Aha. To nemáš, to 32 000 dislikeů. To nemá, ne? To může mít. Jinak všichni jsme tady úplně normální, vůbec nejsme mentálně narušení, nemůže... No až tady na Martina, on má postiženou nožičku, hahaha. To se spostara život. A my jsme tady všichni úplně normální, vůbec nejsme mentálně narušený. Jo, ty jo. Spiknutí. Spiknutí na Martinka Husina. Já jsem maximálně retardovaný, hoši. Tak zavřete kůšny ruský. Než Proto jdeš k terapeutce, že jo. Ty taky, Tohle tady radši nebudeme vůbec říkat. To tady nebudeme rozebírat, To tady my nebudeme rozebírat, co bychom taky mohli dostat potlamně. Teď, kdyby se to dívala naše známá paní učitelka na matiku, tak by mu dala... A na češtinu, tak by nám dala pěstí. Jak nám řekla, to si ze mě děláte prdel! A začala dala- tam ty vozem. Ona by nám dala dislike. Jo, naše paníčka Napsala byla... nám tam- Máš. napsala by nám tam, prostě radši neučíte vyhovára, máte čtyřky, tak jako já vás nechápu. Čumte, kolik si dávám kilů, hoši. Jinak zdravím naši paní učitelku milující a věrnou. Máme ji moc rádi. Co tam děláš, Honzo? Ty Laura. Zase toho nebojí. Co to děláš? Co bych dělal? Jinak já jsem tady úplně mocnej... Hele lidi, poslouchejte mě. Já mám ale docela lagy, jakože. On je FK. A nevím proč. Já nikdy nemám lag při Ty natáčení. vole. Tak, Nice. já se toho nebojím. Víte, co jsem udělal? On tady byl AFK, tak já jsem se na něm to robil killy, si zarobil money. Já jim jdu zničit postel, jo? Hoši, Jo. střílej po mně, au. Odkud to koště po mně střílela? Já mu nakopu do já mu tam naházím kamení. Hoši, pomoc. Já si tady hraju s kumením, on nestřílí z luka. Nice. A prý jebaný. Ale drž hubu, to když mluvím. To je hajzl. Když mluvím, nebo tě skopu, jak psa, bílý. A nočímek bílej. No, tak nějak, ale ještě šmíček bílej, tak já za to nemůžu. A můj hlásek, tomu se nedívte, já jsem teď mentálně postižený. Moje postižení je na hraně. Já mám v píči. Jo. Čemu se směješ, ty kokot? Tě skopu. Bílýho. A něčeho bílého.
Ale čemu se směje? Já vím, co není vtipný, že to nechám. Kámo, mě to úplně cupuje, vole. Víš, jaká je to profil, Chápu, že to je prdela, tak jako si nemusí si tady... Ale mám Matildy Hoši, jo, takže... Ty musí si z něj postižený tady dělat nějakou srandu. Au! Ale Čupko tu stál. neříkej au, když tě někdo nestřílí, jo. Hej, tam je nahoře. No a co, já Koko. si sám poserat. Martin je tam nahoře. Já jdu na zelený. Kašlu. Jdem na zelený, pojď. Kde jsou? Tady, Jdeme- já jdeme Hej, raž- berte hej, vy- na, ty máš chestplate, na. Já mám vy- dobrý čas, já mám čas, Berte já mám čas. vypá. Pozor, pozor. Hoši, berte vypá, jdeme raž B. Pojďte tady, pojďte Honzo, pojď tudy, na žlutý. Jdeme raž green. Že, pozor, pozor. Pojďte na žlutý. Bacha zelený zezadu. Honzo, pojď za mnou. On nás chce znásilnit, pomoct. Jo, retard. Bacha, střílela. Jdeme na ně, pojďte. Jde se jmem. Má šanci. Spadek mezi vosky. Já to jdu rozkopat. Jo, já jsem spadl. Počkej, mám krupáč, Jo, dobrý. co to je, ty vole? Tak. Bacha, Zelený u Bacha, nás, tu jsme bacha. řeti. Zelený u nás, jsem já mrtvý. s tím se neposaru. Ale bacha, ne na nás. Jo, je u naší postele. No, zničil nám, jsme řeti. Jo, jsme v řeti, zničil nám. Jo, zničí nám postelši. A jsme v řeti. Kde jsou zelený? Jo, prdele, my to vyhrajeme ještě. Jsme prostě skillaury. To tady za kampem. Joua. Tak, dobrý. Počkej, tak, dobrý, už. Hej, pojďte na zelený, rychle. A oni mě zabili, hoši. Hej, oni tam mají úplně to, mají tam, no to jsme prohráli, jako. Ne, ještě žijem s Martinkem, takže jo. A ještě s váma je ten, s vám. Lukášek. A ten Pavel. Jirka, Slyšel jsi to? úplně hrůza. Tvůj mikrák zase, víš, pozor. Je! Moredik! No máme to srdíčko. Jirko, tvůj mikrák zase byl Ne, píči. já to neslyším, v mém videu to slyšet nebudem. Takový. Já si tady v pohodě večeřím. Ale v mém videu to slyšet nebude, víte, takže... Jož, já to stopuju, protože já už... Takže tady do Vachkor si s vámi proto to video Ne, zhodnotí. Ahoj, ne. ahoj, mě se pěkně. Ahoj. Díky, že jsi s náma natáčel. Čau. To bychom mohli ještě dát, já si koupím teď brnění. No, kup si klidně, vole, vibrátor a mi to uprdele. Proč, vibrátor? Pře, to máš. Co mi to říkal? Dej mi bronzu a Matildy, kup, dělej. No, tady máš bronz. Máš No, tady bronz. 300 taky bronzů. Bych radil. Pane Co? Husa, pane Juhusa. Jste tady? Jdeme, pojď. Ti seru. Jdeme na ně, on to tam killí pěkně. Tak pojďem. Já si koupím ještě krumpáč, To bys mohl. ale ten dobrý. Jinak se omlouvám za trochu menší lagísky. Jsem fakt nechtěl. A to, To mě- Zamkni morder! já na ně pustím Matildy a ty je tam Hej, dobil. Jirko, jdi tam, oni nemají žádný věci. Pouštěj to tam takhle debilně, že jo? Kdo? No Jirka, oni ne... Co to bylo? Allahu Akbar! Zničit tu postel, dělej! Máš na to! Jo! Dělej! Zničte je, Martine, dělej, jdi na ně, ale! Jeden nemá věci, Martine, jdi na ně, dělej! Jdu! Zdraj, Jdem na už to jde. zlato. Už jdem. Martina, Kam jsi šel? Kam jsi šel, vole? Já? Na to No. posledního. Aha, tady nejsou Pojď ty... se tamhle na tom. Tamhle nahoře jsou. Kde? Kde? Na ty věži. Jdi tam? No, tam ten Dan po nich jde. Jirko, dojdem si pro ně. Počkejte, ještě tam jeden je u Goldu. Já jsem u Godu. Aha, tak
Jo, to je poslední, už to dáte. Ale kde je? Tam nahoře, tam vidíte toho Pavel Papo. A on už umře, hoši. Teď je tam, Martine, jdi tam, no počkej, ti řeknu kam. No. No tam je, dělejte, a Jirko nesmí ti schodit. A spáchal, jo, Vinru. Dobře. Vin! GG. To stačí asi, ne? Jo. Takže pro tohleto video se s vámi rozloučíme. Ne, počkej, tak to ukončíme někde v prdeli. Tak jo. Tak počkej, takže pojďte lobby 1. Kde jste? A pojďte trošku, no Jirko tady jsem, tady. Pojďte za mnou dolů. Jo, tam, Martin, jdeš za mnou? Jo. Já jsem to chtěl ukončit a tam té kachničce, pojďte za kachničkou. Tak jo. Tam si ukončil totiž ty své fail, že jo? Jo, tam kachnička to je. To je labuť. Tak labu, ty vole, A to jsou logy, Hej, Jirka, přehlídnu si jeden lucky block a já si z toho podřezám žilky. Jasný. No tak si, a já to zakončím. Takže pro tohleto video se s vámi rozloučíme, jestli se vám video líbilo, tak dejte like. Počkej, ještě jednou. Dejte like. Ještě jednou. Takže jestli se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr a kanály těch 3 týpků máte v popisku videa, budete mít v popisku videa a uvidíme se s vámi u dalšího videa. Čus! Jo, mějte se pěkně a čus, darec! Čau.